Výstavba wellness centra v Kuřimi úspěšně pokračuje. Rýsují se již budoucí bazény jak vnitřní, tak venkovní. Jak jsme uvedli minule, zůstává i malý bazén s pohyblivým dnem, který budou využívat na plavání s dětmi plavecké školy. Oproti původnímu stavu před rekonstrukcí však budou mít rodiče dětí, majících zájem o plavání jejich dětí již od věku batolat až po školáky na výběr, protože zde budou působit plavecké školy dvě. Původní, zde působící plavecké škole zde přibyla i další, kterou vede bývalá velmi úspěšná reprezentantka České republiky v akvabelech dvojic, která v Aténách skončila v nabité světové konkurenci na vynikajícím 15. místě. Tudíž kvalita je zaručena. Termín otevření wellness centra není příliš ohrožen, i když lze očekávat jeho posun o měsíc či dva. Nyní město rozhodlo, že letní otevřené koupaliště nebude letos v létě provozováno, neboť stavba wellnessu se koupaliště dotýká nejen prostorově, ale především provozními technologiemi. O pokračování výstavby a budoucím provozu město Kuřim připravilo 8. června v 17 hodin v kulturním domě veřejnou besedu, na které seznámí inženýr architekt Zdeněk Šamalík, inženýr Vítězslav Titl, inženýr Jiří Havel a inženýr architekt Petr Hlavatý s postupem stavby a audiovizuální projekcí představí i očekávanou konečnou situaci. Dále představí plánovaný provoz i ředitel společnosti Wellness inženýr Jan Svojka. Prostor dostane i veřejnost, neboť tu na závěr je plánována diskuze s veřejností.